A jsme u natáčení, nevím čeho, asi Top Gearu. Máme tu nový model vozíčku, nákupního. Víte, udělali jsme řezy tady a tady a taky na hodně dalších místech. A přizpůsobili jsme vozíček našim sklepním nárokům. Teď jsem něco najel. Sakra. Jsi bordel. Takže rozjedeme se. A můžeme jezdit po celém sklepě. Otočí, to asi nepůjde. Au, au. Zpátky. A půjdeme s naším dalším odborníkem na auta. Štěpánem. Tady, tamhle vidíte, on nic nekrade, sám vám to řekne, vypadá to tak. Nic stejného, jasně. Tak, ale my jedeme zpátky, teď se můžu odstřičit. Tak, uděláme si předvádičku, když vystoupím, abych se nezabil. Takže. Tento dokonalý vozík se svojí výškou zhruba touhle věcí tak, aby mě dokonale praštěla, aby to hodně bolelo, má velice dobré funkce. Už tady je to přidělaný za tenhle šmejt, takže to je hezky takhle zvedat. A zároveň tam někdo to drží, takže to lze zvednout i takhle. Taková hračka, hezky z toho úka. Jsem tady Štěpán dokonale ohnul tohle, takže máme i dobrý sedátko. Tohle jsou součástky, které jsme museli uříznout. A je poháním tlakovým vzduchem. Proboha. Tohle jsme museli uříznout tělku na železo. Dost tupou. Máme 4 a na každý straně se to musí uříznout. Umíte si ho představit. Teď jsme získali nový turbo diesel motor. Vypadá vážně na makaně. Zkouška. Nefunguje. Já ho se vrátím. Vrátíme ho jeho výrobci. Pravděpodobně škoda. To bude asi všechno. Ještě vám ukážeme, jak to jezdí. S novou vysávací trubkou se nám z toho stává Eklovat 3000. Nebo zkrátka je hovno tu. Teď už víte, jak jezdíme. Tohle jste neviděli. Tam se neotočí. Teď jsme jezdili jenom na podvozku, jak bylo možné se otočit, ale díky novému kufru, který zabírá o trochu víc místa. To už možné není. Na zkušební řidič se tady pokouší o všelijaký manévry a nějak se to nevychází. Konec jsem se nějak rozjel. To bylo taky trochu selhání. V celé výrobě nám velice dobře přispěl tento bezejmený hasičský přístroj. Děkujeme ti, kamaráde. Teď Štěpán se do tajemné uličky. Někam jede, sakra, nelez tam. Tam ne, já ty dveře taky zamknu. No, tak a to bude asi všechno. A tady to bude ještě dlouhý. Loučíme se s vámi, Trotl tým.